Tak tohle na nás spadlo. 30metrový strom. Tady jsme seděli. Přímo pod tím stromem. Tady byly věci. Ten strom má asi tak 30 metrů, ani víc ne. Kdybych tady seděl, tak je po mně, kdybych neutekl. Tady je deštník, který je samozřejmě finito. Tady seděla kolegyně, která taky, kdyby neutekla. Takhle to vypadá z této strany. Samozřejmě pruty, konec ve vodě, přesle všechno. Věci. Takhle vypadá krásně zlomený deštník, ještě z druhé strany. Takže tohle na nás spadlo. Tady ten krásný strom, který zrovna vypadá takhle. Tohle se urval. Takže fajn rybačka, děkujeme, že jsme to přežili. Děkujeme.